V rámci Rychnovského projektu Piano na ulici Staré náměstí ožilo další netradiční akcí. Tentokrát se tady sešla parta nadšenců, aby si přímo u kašny a pod vedením Martina Póla z klubu Shinkyo zacvičila tai chi, jak jinak než za zvuku piana. Jako voda bez přestání teče, vaše tělo by se mělo bez přestání. Tai chi je velmi tradiční starý čínský bojový umění, který se v dnešních dobách díky tomu, že nemusíme využívat žádný bojový umění, je velmi často cvičen jako zdravotní, velmi kvalitní zdravotní cvičení. Cvičit tai chi může opravdu každý. Děti, rodiče, i babičky a prababičky. Byla to hodina tai chi pro náhodné kolemjdoucí tai chisty. I za deště dorazilo asi 25 lidí. Líbilo se mi to, protože nápad tai chi na ulici, poprvé v životě, což jsem měla šanci zažít tady. Cvičení se mi moc líbilo a myslím, že se na to vrhnu. Jde jako dobrý nápad, aspoň když jde okolo nějaký lidi, který to zajímá, tak si zacvičej, protáhnou se, dozvěděj se něco nového. Celkově to bylo docela poměrně složité. Jak to člověk dělá poprvé, tak to prostě, než se to naučí, tak to je takový těžký poměrně. Cvičit tai chi na ulici je další způsob, jak zabydlet veřejný prostor. I na zdánlivě smutném a prázdném náměstí se mohou sejít lidé se společnými zájmy. Ustupuju před jeho tlakem a svádím ho stranu. V Evropě a na západě je to velmi netradiční záležitost, nikde jsem se s tím nesetkal, ale v zemích asijských je to poměrně běžná záležitost. Navzdory počasí se historicky první rychnovské tai chi na ulici vydařilo. Dokonce zazněla myšlenka, že by se na jaře mohla uskutečnit série podobných hodin pro nadšené začátečníky.